Zdravím všechny, vítám vás u dnešního dílu podcastu. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Ondřej Rifler a já už bych zde rád přivítal mého dnešního hosta, kterým je překladatel, publicista, novinář, kritik a ten výčet by určitě mohl být ještě delší, zkrátka pan Josef Rauwolf. Dobrý den. Dobrý den, nebo odpoledne, nebo já nevím, to je jedno. Odpoledne, podvečer. Jasně. Pan Rauwolf k nám dneska vlastně dorazil i v rámci nějakého besedního cyklu tady v Telegrafu, kde se budete věnovat undergroundu, nějakým jeho kořenům. My se možná o toto téma možná uvidíme, kam nás dnešní diskuze zavede, tak se možná o něj opřeme. Každopádně pan Rauwolf k nám nezavítal z Prahy, předpokládám, vlakem. Jo. Jaká byla cesta? Běžná, 2 a 4 hodiny. 2 a 4 hodiny. V pohodě. Jak vyplňujete cestu? Máte nějakou knížku? No, knížku si nikdy beru, ale nikdy nečtu. Vždycky to... Nikdy to nevydržím prostě a koukám z okna. Prozímáte? Tu trasu znám. Ne, hltám to prostě jak voyeur. Dobře. Já ještě doplním jenom v krátkosti, že pan Rauwolf vystudoval Filozofickou fakultu na Karlově univerzitě, obor knihovnictví. Nicméně jeho nějakým, řekněme, životním posláním, nějakým směrem, kterým se ubíral, bylo překládání... Nic nedělat. Nic nedělat a překládat literární díla Beat Generation. Jo, dá se to tak říct. Když jsem tedy vyjmenoval ty vlastně profese nebo činnosti, na které jste vlastně během života přišel, proč jste se rozhodl zrovna pro překlad a ne třeba pro, nevím, redaktora, novinařinu nějakou? Tak to je zcela jednoduchý, protože já jsem překládat začal ještě za komoušů a dělat, jak říkáte, redaktora, to znamená vstoupit do toho bolševického kombajnu. A redakce nebo média to bylo teda hlídaný a střežený, takže by to sebou neslo řadu dalších pro mě ne nepříjemných, ale neúnosných věcí. Konec konců já jsem tu fakultu sice vystudoval, ale okamžitě jsem nastoupil na byťáku, kde jsem dělal domovníka, jsem měl schody a tak zametal chodník. Což je možná z hlediska mých tehdejších spolužáků degradující povolání. Já jsem si v tom lebeděl, protože jsem měl, jak to říct, decentně bolševika na háku. Prostě. Měl jste tu svobodu, kterou jste potřeboval? Měl jsem tu svobodu, měl jsem ji hodně. Ale jak každý ví, nic není zadarmo a i ta svoboda není zadarmo. Takže za to vždycky člověk nějak platí. Ale byla to moje volba, nikdo mě k tomu nenutil, takže snad jsem teda odpověděl na to, proč jsem nešel dělat toho redaktora. Já myslím, že naprosto jste to správně popsal. Byla právě i třeba ta svoboda, jste teďkom zmínil, ten důvod, proč jste se dal k překládání těch Beat Generation, protože předpokládám, že takhle významně specifická literatura musela vyžadovat, řekněme, nějaké napojení na jejich myšlení, na jejich tvorbu. No tak samozřejmě obecně, že jo, člověk, když o něčem píše nebo něco překládá, tak by k tomu měl mít nějaký vztah, že jo. Když budu mít rád koně, no tak budu psát o koních a budu překládat o koních. Nebudu psát o plochodrážnicích nebo překládat. Takže samozřejmě, že to nastavení určitě pomáhá, jo. Protože nedovedu si představit, že by třeba Klaus překládal Kerouaka. Nedovedu.
prostě ne. Když teda zmíním aspoň jednoho z těch klaunů tam. Ano, ano. Takže třeba právě, teda jak jsme se bavili, ta svoboda bylo to pojidlo, co vás vedlo třeba k tomu překladu právě těchto autorů? No, v podstatě jo, no, mně se ti autoři líbili a líbili se mi mimo jiný i pro tu silně manifestovanou a prožívanou svobodu. Jo, takže to bylo takový, jak že říkal, Goethe, zpřízněnost volbou. No, prostě jsme se tak vzájemně potkali někde na půli cesty. Co vůbec stálo za zrodem býtníků, teda pokud je tak můžeme nazvat, já jsem ten pojem nechtěl použít, ale slyšel jsem, že se používá býtníci, ono to je trošku zavádějící, býtníci. To je taková diskuze, do které bych se nechtěl pouštět, je to samozřejmě správně, jak říká třeba kolega Petr Unufer, amerikanista, že by se mělo říkat beats. No takhle jako být ta anglický slovo, že jo, no. Takže je tam trošku v tom takovej, já teda říkám býtníci, anebo přesněji řečeno používám autoři Beat Generation. Tak se to taky líbí. Což je takový jako rozvláčnější, ale budiš. No takže, a tím jsem zapomněl mezi tím tu otázku. Oni vlastně vznikli jako nějaký... Jo, kde se to vzalo, jasně. Tak já jsem o tom tady mluvil, že jo, před rokem asi tak, takže kdo tam nebyl, jo, chyba, ale připomenu. Ano. V podstatě na koncem 40. let, druhé polovině 40. let, si z řady důvodů, prostě po konci války, mladý, citlivý, lidi v Americe začali uvědomovat, že to zrovna to, v jakém stavu ta země je, ten, řekněme, militarismus, nacionalismus, vlastenectví přehnaný, protože každá válka tohle vyžaduje po občanech, že jo, po svých občanech, aby byli vlastenci a tak. Ale někdy se to až přehání, že jo, takže to není zrovna jejich teda šálek čaje a chtěli si žít po svým. Si tak žili a zároveň tak i psali. Jo, takže je to vlastně samozřejmě dobově podmíněný. Jo. A ten přelom těch 40. a počátek 50. v té Americe nebylo zdaleka tak růžové, jak bychom si tady my odsaď mohli naivně idealizovat. Jo. Byly silné tlaky na to, aby člověk byl v lajně, aby konformoval, aby přistoupil na ten americký způsob života, že American way of life. Znamená vystudovat, do práce, manželka, dům. Reprezentativní dům, zahrádka, fakani. Bílý plot. Přesně, v sobotu večer si zahrát kanastu nebo co se sousedama, občas třeba střihnout sousedku, že, aby se to nevědělo. A tak prostě to doklepat až na ten zbytok. Že. No, a to oni nechtěli. No a samozřejmě ta Amerika je, i tehdy byla svobodnější, takže to mohli. Zároveň to živobytí bylo daleko lacinější, bylo hodně práce, volné byty, levné byty, takže mohli žít tak, jak žili, že prostě někam odjeli a tam si okamžitě našli byt i práci, což dneska ani náhodou. Jo. A když jsem mluvil na začátku o tom, že nic není zadarmo, tak i oni samozřejmě za to platili a ta většinová společnost jim to jak jen mohla, dávala náležitě sežrat. Ať už to byli policajti, různý ty, jak se říká, mocenské struktury, ale i celá novináři, potom celá speciálně na Jacku Kerouacovi, na tom si fakt jako zgustli, že on byl naivní, otevřená, co na srdci, to na jazyku, že jo.
dával se jim fakt jako v šanc a oni ty cynici prostě ho chytali za slovo, vytrávali to z kontextu a to on těžce snášel. A pak třeba Ginsberg, který předtím dělal v reklamce a věděl, co to je PR a tak, tak ten si ten tisk ochočil a chtěl-li něco sdělit, nějaký poselství, tak je, no, zneužil, jo, že to s nima uměl, krvek, ne, ten prostě, toho to ničilo, chlastal, no by chlastal asi i tak, no ale chlastal, až dochlastal v 47. No, takže je to, to je já když dělám ty přednášky, tak o tomhle mluvím celá 2 hodiny, o tom, takže je to fakt takový jako, to není ani Wikipedie, co jsem tady prezentoval, snad to postačí. Rozhodně. Mě na tom docela zaujalo, že vlastně většina těch autorů, nebo pokud se budeme bavit teda o tom Kerouakovi, Ginsbergovi a třeba i Barrowsovi, že paradoxně oni se stali těmi osobami, přitom ty jejich základy byly právě takový, řekněme, nějakým způsobem nastavený v nějakém řádu. Že jo, někdo, myslím, pocházel nebo opustil armádu, myslím, že někdo z nich, teď se nejsem jistý, kdo přesně byl na vysoké škole učitelem, takže oni vlastně vyšli jako ti řádní občané Ameriky. No tak řádní občané, všichni chodili do škol, že jo, byli z normálních, funkčních, ne z nějakých dysfunkčních rodin, že jo. Barrows vystudoval Harvard, tak. Ginsberg vystudoval Kolumbijskou univerzitu, Kerouak ji studoval, ale nedostudoval, ale byl mimořádně taky seštělý, vzdělaný a tady to, na co se zapomíná, jo, že byli mimořádně vzdělaný, vlastně Harvard. Studoval u Eliota třeba, chodil na jeho přednášky Barrows a tak podobně. Na to se zapomíná, takže samozřejmě oni to zázemí tam měli, ale byli to zároveň citliví lidi, kteří přemýšleli a kteří, zvláště třeba Barrows, si nenechali fakt jako srát na hlavu, no. Nevím, jak to jinak říct. To. A byli velice podezíraví vůči institucím, vůči manipulaci, to i Ginsberg, prostě ano, jak říkáte, měli to zázemí, ale v tom nejlepším. No a pokud jde o to přednášení na té univerzitě, tak ano, Ginsberg přednášel v 80. letech až na starý koleno, hodně starý dědek už byl. No a Barrows taky nějaký semestr někde, ale to měl fakt jako aby na živobytí, no, už taky hodně starý pán, takže za mladá rozhodně ne, to jako fakt žili. A nebo, jak píše Kerouak v románu Na cestě, že Barrows byl pro ně takový jako učitel, řeklo by se guru, že mu se dávali u nohou a nábožně poslouchali ty jeho moudrosti. Protože on byl o 8 let starší jak Kerouak a 12 jak Ginsberg. A když je člověku 20 a někdo je o 12 let starší, tak je to jo poznat. Souhlasím. V těch zkušenostech a tak dále. No, takže asi tak. Pamatujete si, v jakém věku jste se dostal k tomu překladu? A třeba jaké bylo první dílo, které jste od nich předložil? No, to si pamatuju, to není tak dávno zase, to ještě netrpím Alzheimer, nebo jak se to jmenuje. První, možná nějakou básničku Ginsberga, to si nepamatuju. Předtím jsem překládal Bukovskýho, ale tady z těch tří jsem prvního překládal Williama Barrowse, Nahý v oběd. A to si pamatuju, to bylo květen 85. 6. Takže jo, to si pamatuju. To byla první jako opravdu knížka, no. Pak následoval Feťák a další, pak už to jelo. Takže bylo ještě za komoušu, že jo. Jsem to překládal do šuplete. Maximálně jsem to půjčoval pár kámošům. Což mělo ale pro mě jako Kerouak, který
psa taky do šuplete, měl tam 12 románů a nikdo je nechtěl, a pak když najednou to chtěli, tak on to jenom z toho šuplete tahal a podepisoval smlouvy, že jo. Takže stejně tak já jsem po listopadu to pak jenom z toho šuplete tahal a taky podepisoval. Pravda, ne nějak zázračný, ale... Ale podepisoval. Ale byli. Mě by zajímalo při tom překládání, vy jste zmínil v rozhovoru v Českém rozhlasu v roce 2019, aha, že v 15 nebo 16 letech je člověk přirozeně nastavený na to, aby vyhledával impulzy, jako je literatura, hudba, filmy a tak dále, ve kterých podvědomě zachyceno to, po čem touží. No jasně. Myslíte si, že právě člověk opravdu v tomhle věku musí tyto podněty hledat a už se k ním nedostane třeba v pozdějším věku? Ono to je... To je s tou pubertou, že a člověk těch 15 je takový jako hodně vnímavý. Aspoň já, ale myslím, že to lze zobecnit. Má pocit, že jsem mu najednou co odložil, tu čamrdu, že jo, a tu pucku a nevím co. Už nebyla zakáčou, že jo. Tak najednou má pocit, že se mu začínají otvírat okna někam. Do světa literatury, umění a tak dál. A pěkně to má Karol Sidon ve svý novele, nebo já nevím, co to je, Sen o mě, kde on píše, mých, já nevím, 15-16, to byla doba, kdy, teď budu citovat jenom tak jako v paměti, kdy jsem byl na řadě výhybek, kdy před mnou byly výhybky. A rozhodovalo se. A mohl jsem se dát tak, přehodit tu výhybku, anebo tak. A pak jsem se dal tak, a zase tam byly výhybky, jo. Jinými slovy, že se rozhoduje a člověk je, myslím si, hodně vnímavý. A je potřeba právě v těchto letech, myslím si, kdy je vnímavý, je to potřeba, tak do něj, nebo aby on do sebe bral co možná nejvíc prostě informací, no, zkušeností, informací prostě. Jo, a naštěstí teď už ty informace jsou. Tehdy to bylo, to člověk musel špendlíčkem fakt škrábat, než je vyškrábal. No, ale o to to bylo cennější. Ale myslím si tak, že to jsem asi myslel těma 15, 16 lety. No. A je to na každém. Ty možnosti jsou. Frank Zappa říkal, choďte do knihovny. Jinými slovy, vzdělávejte se. Protože v knihovně ty informace jsou. Nespolíhejte na to, co vám řeknou ve škole. Zavřete se na vždycku do knihovny. A že to byl chytrý chlap, měl pravdu. Choďte do knihovny. Když se vrátíme k těm překladům, jak to pro vás bylo náročné překládat takhle specifické, často i v některých případech surrealistické texty do češtiny? Protože přece jenom ta čeština takový, já nevím, jak to třeba vnímáte, asi odlišný jazyk, a on je každý jazyk odlišný, ale taky má určitě nějaký svoje specifika, na který jste musel narážet během toho překladu. Tak zrovna, že by to byly surrealistické texty, to ne. Ale samozřejmě každý jazyk má své specifika a tam byl problém někdy, ale to naráží překladatel obecně, že jsem, no ale toho na něj objedla tuplem teda, že jsem nikdy nevěděl vlastně, co to znamená. Jako v básni, když nějaký obraz a nevíte, nevíte. Co to je? To je zborcený harfy tón. Co to znamená? Že někdo šlápnul na harfu nebo co? Takže to bylo těžké. A bohužel tehdy, já jsem se ptal i Američanů, nikdo nevěděl. Takže jsem napsal tehdy Baruchovi a on mě odepsal. To bylo v tom 86. Že? Vysvětlil mi ty pro mě nepochopitelný pasáže, co tím myslel. A pak už je na mě, abych to, když vám rozkreje ten obraz, jo, tak pak už je na vás, abyste to převedl adekvátně do svého jazyka. A pak už jsem s tím, že by jako čeština
mi neposkytovala, co by překladateli, dostatek možností, to si fakt nemyslím. Jo, to čeština je bohatý jazyk a každý jazyk. Shakespeareovi spočetli, někdo si dal tu práci a spočet mu, jak kolik používal slov, 20 000 slov našli u Shakespeare. Na normální základní konverzaci vystačí to z 500. Uh-huh. Jo. 20 000. Jo, takže ta čeština to prostě někdy jsem musel vymýšlet ty slova, třeba když to bylo z drogové problematiky nebo to, což tehdy u nás ještě ten slang takovej nebyl, že Perník, a tím to končilo, že Brown a nevím co. Ale to všechno je řešitelné. Jo, když, aby to neznělo, že se vytahuju, ale když to člověk umí nebo cítí, tak je to řešitelné. Základ je pochopit, co se vám říká. Jo. Což, jak říkám, někdy nebylo jednoduché. Nebylo jednoduché a musel jsem fakt jako tápat. Ale myslím, že jsem se protápal. Byl třeba někdy nějaký moment, který asi no, zaskočil, asi vás to muselo ledacos zaskočit během toho překladu, ale když jste si třeba řekl, že to i vás ovlivňovalo, ta literatura, že třeba by vás to svedlo na nějakou cestu, protože přece jenom... Nevím, co myslíte, Barox byl narkomán, tak to rozhodně ne, byl homosexuál, tak to už vůbec ne, přestože o obojím v těch svých textech psal dosti obšírně a barvitě, řekněme to takhle eufemisticky. Takže, ale obecně samozřejmě cokoliv, co je dostatečně silný, co člověk čte, tak ho, pokud není kus pazezu, musí nějak ovlivňovat, že to. Ať už je to, co já vím, Sherlock Holmes, nebo Foglar, nebo já nevím, nebo Barrows, jo. Pokud to, se to prolne, protne, nebo jak říkával můj kamarád, pokud na to máte dírku, tak to do vás vleze a to pokud ji nemáte, tak se autor, ten text může snažit horem dolem a prostě inertní. Já bych se teď rád dostal, abyste k tomu, že jste vlastně zmínil, jste si psal s Barousem a navštívil jste také vlastně Ameriku, díky tomu jste vlastně kvůli pobýval němu, u Ginsberga. No, kvůli němu vlastně, já jsem se poznal s Alanem, že jo, když byl v 90. v Praze a pak jsem si v 91. že jsem dostal nějaký prachy, tak jsem si řekl, že bych toho Barouse prostě chtěl vidět. Bylo to takový trošku cynický možná, protože jsem si říkal, že to starý pán, byl 14, tam bylo 77, jestli počítám dobře, asi jo. A říkal jsem si, zítra můžu umřít. Takže jsem vzal své těžce vydělané peníze a koupil si letenku, tehdy docela drahou, dneska stojí polovic. A odletěl tam a bydlel jsem, ano, bydlel jsem u Alena, což bylo, nebydlel jsem tam jedno, bydlel jsem tam moc krát u něj, což bylo vždycky skvělý, protože to byla úžasná taková základna. Takový ten, jak mají ty horolezci, ten základní tábor. Že tam byl on, všude mě bral, měl telefonní seznam, že, takže to mě poskytnul a tak. No, nemusel jsem bydlet v hotelu, že? Čistě pragmaticky ušetřil jsem spoustu peněz. Dávali jsme si vždycky Čínu. Přes ulici byla úžasná Čína. Taková normální, takový prostě šus, ale vařili tam úžasně. Dokonce ten, jako, když jí
bouřali ten barák, to o tom psali v New York Times, že tenhle stav, přitom to bylo takový normální bife, že by člověk, fakt, tak tam jsme si nechávali posílat, jsme se ládovali, to jenom tak jako. A jaký byl ten New York v té době? Třeba jste se tam vraceli opakovaně, jste říkal? No, v New Yorku 70. 80. leta to byla válečná zóna. Zvláště teda ty místa, třeba tam, kde bydlal Ginsberg a níž, jo. Takže ono to je ty, jsou takhle ty ulice, že jo, avenue, a pak je tam ABC, ty avenues, nebo ulice vlastně, a tam do tomu se říká Alphabet City, a to říkali na A, ve dne možná, B, nechoď, a C, to už vůbec, a D, ať je to ani napadne. Takže tehdy to ještě bylo docela bohubu. A vy jste byl... V tom 91. ABC? Jak jste byl? Ne, on bydlel hned kousek nad tím. Jo, a chodíval jsem tam. Je fakt, že já jsem vypadal, jak vypadám. Měl jsem takový kožený kabát. Vypadal jsem, že spíš bych nějaký ten dolar užil, než že bych někoho, že bych někomu sponzoroval jeho dávku, že těch 20 dolarů, nebo co to stálo. A měl jsem takový, člověk si vytvoří takový, jak ti frontoví kozáci, ty starý zkušený ví, že když letí mina, že to dělá tady ten zvuk, a kdy mají sebou setnout a kdy ne. Tak já jsem se v té váleční zóně tam naučil pohybovat, že jo, prostě jdete jako nic. A přitom radar 360 furt, všechno vnímáte. Bo nějaký fál, nějakou káru hroznou se odpírají tři černoši, další dva sedí takový ty skutky do těch baráků, jak jsou. A vy mezi nimi musíte projít, jo? A nevíte, až projdete, si dostanete cihlu. A jdete tak jako, a to je, no, hele, tady chodím denně stokrát a to. Takže mně se nikdy nic nestalo. Ten New York se postupně lepšil, pokud jde o bezpečnost. A teď zrovna před pár lety mi kamarád místní teda se smál, říkal, vzpomínali jsme na tom, říkal, prosím tě, New York dneska, takový nákupní středisko. Žádný, to jsou pryč ty doby, kdy fakt jako dílezy tam dole tam střílelo, prostě tam policajti nechodili. Jo. To je popsaný třeba v Selbyho Requiem zase, tam je to, myslím, ta realita docela dobrá. Přivezli díleři krek nebo hrejn, tak tam stáli chlapi se samopalama a policajti tam ani nepáchli. To byly vlastní světy, no asi? No to bylo a i ty baráky byly vybydlený a tak, že jo. Bavary, kde byl ten slavný klub CBGB, že jo, kde začínala Petty Smith a New York Dolls a všechny ty kapely, Ramones. Tak to byla po, nechci říct po staletí, ale tradiční ulice ožeralů, bezďáků, teďko i feťáků, tam bylo prostě všude nachcáno, nablito, nasráno, jo. A před 13 let, nebo před 10 lety jsem tam byl, tak jsem se tam šel podívat. To je jak v Praze Pařížská ulice, nehtový studia, Louis Vuitton, kabelčičky. Banery svítící všude, že? Všude prostě, bystříčka pro japíky, že jo. To, no úplně se to změnilo a bezděláci ty jsou, nevím kde teď, ale prostě ta gentrifikace, jak se tomu říká, se tam podepsala, na tom Brooklyn, to bylo, tam jsem tehdy šel, byly vypálený auta a to, někdy bys tam válčil, dneska je tam nájem prostě, to jen tak se proměňuje, no. Vy jste říkal, že jste navštívil Burrowse. Mě zaujala jedna věc, že on, a možná se o tom díle moc nemluví, vydal i knihu Kočka v nás. On měl rád kočky. To mě právě zajímalo. Jestli on měl fakt hodně rád kočky. Zajímavý, nenáviděl psy. A to jsou možná z dětství asi nějaký, nevím co. Ale kočky měl fakt hodně rád, dokonce i v těch některých jeho románech. Lehce se mihnul. Měl jich vždycky pár. A měl dokonce tak rád, že to už byl starý. A když potřeboval třeba na zvěrolékaře, tak šel a zastavil do frcu svoji nějakou boukačku. A
střelné zbraně, ty pistole, ty bouchačky, to měl hodně rád. Jinými slovy, tím chci říct, že to byla od něj velká oběť, jo. Když třeba by měl $100 na to si hrali. Takže jo, těch koček měl dost a měl rád. No. Třeba Andy Warhol, ten měl taky rád kočky. Jenomže ten je nepojmenovával a všechny se jmenovali Sem. Aby asi to nemusel nosit v hlavě, tak každá kočka se jmenovala Sem. Teda. Warhol na rozdíl od nich byl především, měl rád prachy. No. A to oni tak zase moc ne. To bych fakt... Případně kdo třeba si myslíte, že byl nějakým autorem, který třeba nějak navázal umělecky na tu beatnickou Beat Generation? Tak to je prostě to je uzavřená, řekněme, víceméně kapitola z hlediska literární historie. A samozřejmě, že byli lidi, kteří psali podobně jako oni. Teďko určitě by se taky nějaký našli, ale to hlavní, ten hlavní proud, to už je prostě literární historie, to už je pase. A ten Warhol, ani náhodou, ten, to byl úplně jiný svět. Znali se třeba s Baruchem, nebo i s tím Ginsbergem, se, nešlo se neznat, že? Ale vůbec. O Warholovi budu dneska mluvit, přijďte. Já bych se možná, nevím, dostal třeba k nějakým přesahům těch beatníků do dnešní doby. Baruch byl prostě geniální, já to slovo nemám rád, takový nadužívaný, ale on skutečně byl. A například o tom, jak vytvářet fake news, kdy vezmete, to tam se zda, vezmete televizní záznam něčeho a přidáte k tomu jiný zvuk odinut a pustíte to. A okamžitě je nová zpráva prostě, jo. A ještě to měl promakanější, tak o tom psal v roce 1970. No to ještě nějaký Trump, ten ještě chodil do Pionýra, že jo, Babiš taky. Ten ještě byl se sama. Takže ano, tohle z toho on dělal. No a pokud jde o ty přesahy, tak jo, začínají být zase populární ti autoři, což lze poznat i na tom, že třeba v Americe, protože znova vycházejí ty díla, vycházejí díla, které doposud vydané nebyly, vycházejí životopisy, korespondence, paměti. Jo. Takže tím chci říct, že začínají být zase nějak aktuální. A je to logický, ty mladí lidi cítí, že jsou vlastně, řekněme, v podobné situaci, jaký byli oni v těch 40. eventuálně začátku 50. let. No, já tady. Jsem rád, že to říkáte právě, protože já jsem pochytil tady tu podobnost taky hodně s tou generací, když to teda možná ne moje generace, ale třeba mladší generace, taková ta, jak to říct, taky ta nonkonformita, ten antisystém, ekologie, rovnoprávnost, ty se to hodně řeší, že jo, v poslanecké sněmovně. Pardon, no, třeba, no přesně, třeba ekologie, tak oni byli vlastně, Gary Snyder, Ginsberg a další, uvažovali ekologicky a psali v době, kdy se na ten termín ještě ani neexistoval. Pokud jde o ty, jak jste zmínil, ty tu rovnost jeho pohlaví a ty stejnopohlavní svazky a tady to jak bratrům lidovcům tak vadí, tak Ginsberg v 50. letech, kdy to v Americe fakt bylo stigma, jo, každý se s tím tajil, tak on otevřeně říkal, jo, jsem teplej. Neměl s tím vůbec problém a já to vždycky jako říkám na těch přednáškách, že pokud homosexuálové, jejich pozice ve Spojených státech je dneska taková, jaká je, že to víceméně prostě už se nad tím nikdo nepozastavuje a rozhodně to není nějaký stigma. I v armádě můžou být. To by dřív prostě vyrazili okamžitě. Takže to je z velké části jeho práce. Že o tom celou dobu otevřeně mluvil, bojoval za práva homosexuálu a jo, tak bojoval za sebe, že jo, ale nemusel. Nemusel, mohl být jako
nebudu jmenovat, že naše dělat, že ne, A žít s tím dál, no. A vetovat zákony, že jo. Ano. Ano. Ještě někdo ženatý, že I celkově mě právě zaujalo, že třeba teď jsem nedávno jel tramvají a z hodou okolností se mi vybyly sluchátka, tak jsem poslouchal, co se kolem mě děje po dlouhé době a nějaký babičky se bavily o vnoučatech a tak a ta jedna říkala, no víš, ti mladí to dneska mají jinak, oni si chcou užívat ten život a už na ty rodiny tak jako nespěchají a na ty děti a na ten barák. A mě se právě chtělo říct ano, jako i právě vnímám nějakou podobnost v tom, že se dneska přehodnocuje třeba v té mladší generaci ten životní styl a nějaký to zaběhlý paradigma sociální. Může být, no já zase přiznávám takový kontakt s těma, jo, mladýma, s těma teenagerama nemám. No, prostě takže, ale tuším, nebo co člověk takhle jako se dozví, tak asi jo. No. A s tím užíváním, no to je jako užívání a užívání, no. Jedna věc je hedonismus a druhá věc je prostě, že to by, může být jaký cesta do pekla, no. A nechtěl bych tady nějak zrovna já moralizovat. Je to každýho věc, jsou dospělí, si dělají, co chtějí. A v rámci toho mě i napadá otázka navazující, že i ti beatníci reagovali na nějakou dobu. No jasně, to je dobově, všechno je vždycky dobově nějak ano, ohraničený. Podmíněný a motivovaný, vyvolaný, nebo je reakcí, akce, reakce, že jo, ve fyzice, takže jo. Takže myslíte, že třeba i, myslíte, že i třeba právě tahle generace třeba taky reaguje na nějakou určitě. Dobu předtím? Jo, určitě reaguje na svoji dobu, pochopitelně. Ty mladí lidi trápí jiné věci, myslím si, že nejvíce trápí asi ta klimatická změna, že jo, ekologie, protože to je v to, je to, je v, to v čem budou oni žít, ano. Jo. Já to už ne. Já jsem si užil ještě lesů a sníh v zimě a tak, jo. Ale oni třeba ne, že jo. Rostly jabka na stromech a tak. Nebylo v dubnu 30 stupňů. Ne. Přesně, jo, to naopak. Takže myslím si, že tohle to na ně začíná doléhat daleko víc, že to je asi společně s nějakýma bydlení a takový tyhle věci praktický, že právě ta klimatická změna nebo to, v čem, jak ten svět bude do jaký míry udržitelný, že to je určitě hodně trápí, i když to celé nedávají zrovna najevo někde na barikádách, ale určitě si to uvědomují, myslím si. Nemůžou si to neuvědomovat, přesně jak říkáte, v dubnu, že jo, 7. dubna 30 stupňů, že jo. Šeříky kvetou, ty mají kvest přece 9. května, aby jsme s nima vítali sovětské tanky. A ne měsíc předem, to tady Sověti ještě nebyli, ani tady v Olmouci ne. V chybu byli Američani, ale to je jiná kapitola. Ano. Možná na závěr ještě taková otázka. Myslíte si, že ti beatníci byli odsouzeni k tomu životu, nebo třeba se třeba někteří z nich i chtěli usadit a jako sklidnit se na ten konec toho života? Oni nebyli odsouzeni k ničemu. Oni žili život tak, jak chtěli a pokud se chtěli usadit, tak se usadili, pokud ne, tak ne. To Gregory Corso má báseň, která je myslím, 33. nebo 30. narozeninám a tam píše o tom, že by se rád usadil. No, to jo. Chtít mohl, no, on zrovna se v podstatě nikdy neusadil, že zůstávali za ním děti a rozvedené manželství a tak. No, Kerouac, ten se oženil 3x a je to smutná dlouhá historie, tomu se taky nepodařilo. No a Barrows, ten tak jako... To bylo asi smutnější možná. Ten byl tak takový hasver, tak putoval tím životem, no, Ginsberg taky prostě. Samozřejmě každý touží potom někoho mít. A jedno, jestli to prostě chlap nebo ženská, že jo. Takže jak ten Ginsberg prostě měl dlouhodobýho celoživotního partnera, tak i ten Barrows nějaký měl, když to bohužel nedopadlo zrovna dobře. No a Kerouac, no,
taky nějaký manželky měl. No. Ale. Tak možná poslední otázečka taková jako vizionářská. Yeah. Vy jste mluvil o tom, že vlastně ti bítníci byli, už to nějak jako spadá do nějaké historie, každopádně myslíte si třeba, že ta díla budou nesmrtelná? Někteří určitě. Určitě. Ginsbergu, Kvílení, Kadyš, Barovsov, Nahej v oběd, Feťák, a ještě další, že jo, Teploušce Báto. A u Kerověka nejznámější Na cestě, rozhodně ne jeho nejlepší, ale i ty další romány, jo. Kerověk je maturitní otázka. Mm-hmm. Takže co víc, jo. I v Americe, mm-hmm. jo. No, takže tím myslím, je řečeno vše, takže některé ty díla určitě přežijou. A některý, nikdo není takový střelec, aby napsal všechno, co napsal, bylo 100% prostě na věčnost. I ten Ginsberg, vynikající básník, ale jsou tam věci, které prostě být nemuseli. Mm-hmm. No, ale jsou tam naopak věci, které díky bohu, že jsou a ty přežijou, mm-hmm. právem přežijou. A budou dál oslovovat a inspirovat ty mladý rozázený hlavy. Dobře, tak já myslím, že to by bylo vše. Nesmíme, jak jsme říkali na začátku, nesmíme vás umluvit. Ještě máte před sebou program. No jo, no. Děkuju teda, že jste dorazil. Jo. Bylo to výborné povídání, určitě na, jak jste říkal, další a další minuty a hodiny. Každopádně já myslím, že to bylo velice přínosné. Děkuju teda, že jste dorazil ještě jednou. To musí posoudit někdo jiný, já nevím. Já to posuzuju vysoce kvalitně. Jo, já si tak nelibu, že bych se musel poslouchat. Ale jo, asi jo, snad si z toho někdo veme. Jasně. Z toho mýho hlání. Tak jo, takže teda ještě jednou děkuju, že jste dorazil. Jo. Ať se teda dál daří. Díky. A uvidíme se třeba na večer na přednášce, nebo někde ještě třeba na nějakém rozhovoru, nebo někde nás protkají životní cesty. Doufejme, uvidíme. Tak jo, tak děkuju, nashledanou. Nashledanou. Já se taky loučím s posluchači a s diváky. Tohle byl teda Josef Raubolf a budu se těšit u dalšího podcastu. Ahoj.